Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans, já jsem Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Film Arena, ve kterém se podíváme na Zvonilku a Tajemství křídel. Je to hodně oblíbený animák, nebo ten animák měl v kinech velký úspěch, chodili na něj hlavně rodiny s dětmi a byli opravdu spokojení, takže si teďka tady tenhle ten kousek můžou pořídit i domů na Blu-ray do své sbírky, aby se jich nejmenší mohli zabavit přes víkend. Tady nahoře píší opět disk 1, takže předpokládám, že možná to vyšlo někde v zahraničí i jako dvoudiskovka, to nevím, to se zeptáme, nebo napíšeme do Magicboxu, aby jsme zjistili, jak to teda nakonec bylo. Máme tady zvuk DTS-HD 5.1 Master Audio, ale to si ještě řekneme v menu, 74 minut a poměr strany 1.78:1, takže to bude přes celý, je to hlavně pro ty nejmenší, tak aby na to hezky viděli. Takže se podíváme, co uvnitř, tady máme ten vnitřek bez potisku, není tam ani reklama, ani artwork, což je škoda, já za to tady vždycky bojuju, protože já když otevřu nějakou tu plastovou krabičku a ve vnitře artwork, tak mám takový menší Vánoce, ale pak je tady ten potisk disku, taky lehce kopíruje, no kopíruje z poloviny, protože polovina disku je modrá, tak ta je polovina je originální a polovina kopíruje ten obrázek zepředu. Takže si dáme ukázku dubbingu, pokud se to povede, a pak se podíváme na to menu disku, jak to vypadá. Věcí, co nemáme dělat? Je to sněhostroj. Co vyrábí sníh? Jo, je to tvá vstupenka do teplé části hvězdné roklinky. Tak počkat, to je šílenství. Vždyť ani nevíš, jestli funguje. Ovšem, že funguje. Je to naše vlastní výroba. To je hned vidět. Jsou to blázni. No, a jak to funguje? Kluci? Pak. Tak to otočit. Tak. Buďte tak laskaví a odstupte stranou. Ne. Myslí to vážně. Postradatelní. Drsní hoši 1 a 2 v poctivém plechu, exkluzivně na e-shopu filmarena.cz. Objednej teď a dostaneš plakát velikosti A2 zdarma. Dostali jsme se až k menu disku Zvonilka, Tajemství křídel, a to menu je hodně hezké. Takové originální, přímo pohádkové. Teďka můžete sledovat záběr na přechod mezi Hvězdnou roklinkou a Zimním královstvím. Celý tady tenhle ten film se odehrává mezi tady těma dvěma světy, buď na jednom, anebo na druhém, a celý to podkresluje příjemná hudba. Nalevo máte nabídku, výjimečně jsem se rozhodl dát tady tohleto menu česky, protože je to film hlavně pro děti, takže pokud koukají nějaký malí děti na náš pořad, o čem lehce pochybuju, tak budou určitě spokojení. Ta nabídka je tam pak samozřejmě i anglická. První, co je, tak je přehrát film, to máte přes celou obrazovku, to jste viděli v ukázce dubbingu, pokud prošel, a ten film je 1.78:1, on už tak byl natočený, počítalo se s tím, že to půjde na video, takže to plnohodnotně využívá obraz. Hnedka druhou položkou jsou nestandardně bonusové materiály, těch tady ale moc není. Jedna taková výtka, jsou tady videoklipy a do češtiny jsou přeloženy i ty názvy, což mi přijde jako hloupost, protože názvy písniček se překládat nemají. A ten první je teda videoklip Great Divide v originále a ten druhý videoklip je Deep Down Deeper. A poté tady máte krátký filmeček z tohoto filmu, nebo respektive není v tom filmu, ale z postav tady z tohoto filmu, tak ten je zajímavý, ten doporučuju. Poslední, co jsou, tak jsou informace o tom disku, to je prostě takovýto krátký 7-vteřinový video, kde se dozvíte, kdo se na tady tomhletom disku podílel. Další, co tady je, tak je výběr kapitol, máte jich tady 10, přijde mi to tak nějak akorát, na to, že ten film má 74 minut, tak v pohodě, a je to tady takhle krásně pod sebou, takže si v tom můžete listovat a vybrat si přesně tu část filmu, kterou chcete. Další položkou máme nastavení, kdy jsou jazykové verze,
zvuku samozřejmě, je tady anglická 5.1 DTS HD Master Audio Stopa a čeština je tady Dolby Digital 5.1, stejně tak jako bratři Slováci tady mají taky slovenský dubbing Dolby Digital 5.1. Ještě projedu titulky pro úplnost, těch titulků je tady docela dost, samozřejmě tady jsou i české a slovenské. A poslední, co v tom menu, tak jsou krátké ukázky, to jsou takzvaný sneak peeks v originále a tam máte trailery na další filmy z produkce Walta Disneyho. Tady ten disk toho nenabízí zas tak moc, jak by se mohlo zdát, ale samozřejmě jde hlavně o ten film, ta cílová skupina jsou děti a já si musím přiznat, že jsem si původně taky říkal, že ten film možná mě nebude bavit, neměl jsem moc chuť na něj koukat nebo točit tady tohleto video, ale samozřejmě opak byl pravdou, zaujalo mě to, Walt Disney má opravdu moc krásnou animaci u zvonilky nebo celkově u těch svých filmů, které tlačí hlavně na video, to mě opravdu hodně překvapilo, jsou tam i hodně roztomilí králíci a celý je to krásně stvárněný, plus ta hudba tak je taková pohádková. Čekal jsem u Disneyho právě boj mezi dobrem a zlem, ale tady to není, tady je hlavně ten boj mezi těma vílama a pak matkou přírodou, protože tam pak začne všechno mrznout a zvonilka, což je hlavní hrdinka, to nebudu spoilerovat, to je pak napsaný i na obalu, zjistí, že má sestru, něco jí z Hvězdní roklinky pořád táhne do zimního lesa, i když to mají zakázaný, protože ona je teplomilná víla a mohla by umřít. Ona si samozřejmě už je kabát, je to holka, takže to pak doplní i chmířím, si tam udělá pak ozdoby, to mě taky docela dostalo, jak tam Walt Disney zapojuje do toho i ten moderní svět, protože holky na módu jsou samozřejmě hodně vysazený, přijde do zimního lesa a tam pak zjistí, že má svoji sestru, to bylo psané na obale a pak spolu začnou poznávat. Zvonilka začne poznávat ten zimní svět a její sestra pak začne poznávat zase ten letní svět, mrazíková víla je její sestra. Takže mi to přišlo zajímavý, nenudil jsem se, opravdu mě to překvapilo, je to 74 minut, takže je to film pro celou rodinu, samozřejmě chlapi na to asi sami koukat nebudou, ale pokud máte malé děti, tak ty z toho budou určitě nadšení, ty tam mají všechno, mají tam krásný roztomilý zvířátka, to už jsem taky říkal, tam jsou ti roztomilí králíci, jsou tam sovy, hodně se tam zpívá, nebo zas tak moc ne, jsou tam asi 4 nebo 5 písniček, to mi přijde taky v pohodě, to se přetrpět dá a děti z toho budou opravdu nadšení prostě, takže je to hlavně film pro děti, nebo mámy, anebo prostě pak pro celou rodinu. Pokud se chcete zbavit svého dítěte na 74 minut, tak mu pusťte tady tenhle ten film a ten na to bude koukat s otevřenou pusou. Ještě jedna věc, ten film Zvonilka tajemství křídel byl u nás v kině v 3Dčku, takže je škoda, že Walt Disney tady tohleto nevydal i v 3D u nás, protože když nějaký film už je v kinech 3D nebo v zahraničí v 3D, tak já bych byl rád, aby ty filmy vycházely i u nás. Prostě lidi by si měli vybrat, jestli chcou 3D verzi anebo 2D verzi, a ne aby to za ně vybral distributor nebo případně studio, protože co jsem tak vždycky zjišťoval, tak Magic Box tady tyhle ty filmy chtěli v 3Dčku, ale Disney to nenabídl, asi náš trh je pro ně příliš malý a není tolik zajímavý. Pak v unboxingu jsem ještě sliboval, že zjistím, jak je to s těma diskama, tak jsem na to koukal do zahraničí a tam mají právě 3D verzi, zvlášť na disku, pak mají tady to, co máme my, předpokládám, že žádný bonusy navíc tam nebudou, pak mají ještě film na DVDčku a poslední, tak tam mají přiloženou digitální kopii ke stáhnutí, aby se na to mohli dívat na internetu, takže my jsme v podstatě přišli jenom o tu 3D verzi, což mě lehce mrzí, protože jak tam Disney stvárnil tu přírodu, hlavně ty zimní věci, ten sníh, tak to si myslím, že by tam mohlo krásně vyniknout v tom 3Dčku. Takže já vám děkuji za pozornost, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans, pokud ještě nemáte, a budu se s vámi těšit na slyšenou u dalšího dílu, ve kterém bychom se měli podívat na tajemného muže. And who are you, the proud lord said, that I must bow so low. Only a cat of a different coat, that's all the truth I know. And so he spoke, and so he spoke, that Lord of Castanets.